Ahojky, vítám vás u dnešního videa, Paťa radí. Já jsem si z dnešních dotazů vybral dva. Mám tady Milada z Mikulova. Ahoj Patriku, prosím vysvětli jednoduše, co jsou vnitřní tuky. Moje babička tvrdí, že nejsou žádný a pak se jen dohadujeme. Řekni to tak, aby to pochopila. Děkuji. Milado a babičko, já vás tímto zdravím, obě dvě dámy. Řeknu vám to tak, babička samozřejmě pamatuje už nějakou dobu, že kdysi se mluvilo jenom o tukách všeobecně, nějak ty tuky se moc nerozdělovaly, nebo spíš se o tom nemluvilo. Samozřejmě existují vnitřní tuky, jsou vnější a vnitřní. Vnitřní, těm se říká vlastně viscerální tuky. Jde nám o to, že i pod tímhle názvem je najdete určitě na internetu, když budete chtít. Každopádně vnitřní tuky jsou hlavně nebezpečný ohledně vlastně dutiny břišní, potom samozřejmě játra, ledviny, sval jako srdce, jo, když je zatučnělý, prostě tak to neprospívá vůbec zdraví. Jde nám o to, že to jsou spouštěče vlastně takových těch náhodných příhod, třeba infarktů, mrtviček. Pokud tomu chcete předejít, tak určitě tohle si hlídat, jo, ty vnitřní tuky, ještě jednou. A chtěl bych říct, vnitřní tuky většinou spouštěč, nebo co je nebezpečí, nebo čím vlastně nějakým způsobem se tvoří, tak je to většinou to jsou nějaký nekvalitní džusy, které jsou doslazovány uměle rafinovanýma cukrama, jo, potom když budete teda chtít cukr, když budete chtít si udělat džus, tak si džus udělejte klasicky doma, vyšťavte si normálně pomeranč nebo citron a zřete si to s vodou krásně a budete mít kvalitní džus, který v malém množství vám určitě neublíží, nebude mít to tendenci, že by se vám to přeměňovalo na tuky a ukládalo do jater. Jo? Potom samozřejmě bacha na ty Ečka a tady tyhle věci. Ty taky nejsou samozřejmě zdraví pro to tělo, takže hlídat tady tyhle věci. Samozřejmě nadbytek fruktózy, jak říkám, tak to potom vzniká nějakým způsobem steatóza. A to je vlastně zatučený jater, jo, babičko, jo, takže zatučený jater, bacha, to není vůbec nic zdravýho a hlavně toto je dobrý hlídat. Játra samozřejmě slouží k tomu, že to jsou úložná tuků samozřejmě, jako pro lidi, od přírody to je tak daný, ale nesmí být přetučnili, jo. Takže všeho, jak se říká, všeho s mírou, jo. Takže určitě vyvarovat se nějakým slazeným limonádám, jo, takový Coca-Coli a Kofoli a různý tady tyhle pití, vůbec prostě radši vynechat, jo, radši normální vodu. Takže na ty vnitřní tuky pozor, jo, není to vůbec žádná legrace. Pak tady máme Simona, dobrý den, ráda bych prosím pořídila kvalitní snídaní. Syn má 16 let. Normální váha, výška, jde mi o vyváženou kvalitní snídaní, aby ho zasítila ve škole dobře fungoval, nechce hubnout, chce normálně růst, mít svalů, takhle to tady napsaný. Hele, je vhodný mléčný koktejl Fiday, tak je tady napsáno, tak. Samozřejmě, když se budeme bavit o tom mléčním koktejlu i o té značce, já tu značku, jako ten mléčný koktejl od nich piju, je velice dobrý. Není to protein, koktejl, není to postavený na tom, že by byl udělaný jako živočišně, je to všechno 100% rostlinná výroba. Je to taky udělaný, takže není to jenom, že by to mohl pít lidi středního věku nebo i staršího věku, jo, pokročilýho, je to i pro ty mladý lidi, vlastně 16 let, jo, není problém i pro ně při nějaké fyzické aktivitě. On totiž jako protein obsahuje ten koktejl 44 gramů bílkovin, z toho to má vlastně nějakých 18 gramů cukru. On ty cukry, ten syn vlastně využije ve škole k nějaké školní aktivitě, i po škole k mimo školní aktivitě, jo, jestli dělá nějaký sport, takže ho to bude pěkně zásobovat na to, aby ta energie tam probíhala, nebyl unavený ve škole a ty tréninky odpovídaly vlastně výkonu toho, co v průběhu dne vlastně dá do toho těla. Navíc je to hlavně zdravý, protože to obsahuje kokosové mléko, což je dobrý na nechty, na vlasy, jo. Celkově na ten vývin toho člověka, nárůst, jo. Prostě kokosové mléko všeobecně je velice zdravý. Takže u toho vašeho syna určitě bych to doporučil. Mít obavy z toho, že bude hladovět, nebude. Je to dost výživný koktejl, takže určitě hlavně zdravý.
má tendenci se rychle rozkládat, takže žádný ukládání do tuků. A pro sportovce vyloženě doporučuji, jo, před klidně fyzickou aktivitou klidně si dát taky, jo, aby člověk neměl v průběhu tréninku hlad. Hele, je to fakt dobrý přípravek, já jsem s ním nadměru spokojený a proto ho doporučuji i vám, mám ho vyzkoušený a užívám ho, jo, na dalších cestách i před tréninkem. A tímto vás zdravím všechny a mějte se krásně a budu se na vás těšit příště. Čauky, Paťa radí.